zum, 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 zum. A nejde mi to do kebule, zum, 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 zum. A nejde mi to na rozum. Kde roste tiki? Nikde, je to stan. Kde roste tiki? To neexistuje. Vůbec to neexistuje. Myslím, že ne. Tiki u Indiánu na zahradě. A co to je? Stan. Kde roste tipi? Tipi neroste, to je obydlení Indiánů. Tipi, to je indiánské stán, to neroste, to co stane. Neroste to. No, neroste. Dobře. Kde roste tipi? V lese. A kde? Přesně v lese. U jetřatý strom. Roste tipi. Určitě. Děkuji. Ty. Počkejte se. To je indiánský stan. Tipi neroste, je to dům Indiánů. A může to nám trochu popsat, jak vypadá si? Vypadá to jako kůže. Kde roste tipi? Na severoamerických prériích. Ještě něco nám k tomu můžete dodat? Viděl jsem ho i u nás. Spal jsem v něm asi dvakrát. A hrozně tam smrdí kůžema. A jak vypadá? Takový špičatej trojúhelník. Trojrozměrnej. Kulatej. Styčí a s dvěma dírama. Zum, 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 zum. A nejde mi to do kebule. Zum, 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 zum. A nejde mi to na rozum.